co se stalo předtím. Pokud se ptáte, kde je sezóna 1, tak není, protože jsem ji na YouTube nikde nemohl najít. Buď neexistuje, nebo byla z neznámého důvodu smazána, odstraněna. Skutečné halucinace. Výborně, konečně hotovo. Jsem opravdu velmi rád za Fredbeara a Spring Bunnyho, protože mají nové holčičí kamarádky. Ne, papíte, co si to udělal? To je velmi smutný pohled. O pár minut později. Golden Freddy, Springtrap, mí staří přátelé. Za všechno se omlouvám. Jsem sám, nemohli bysme být zase přátelé? Vím, že teďka nemůžete mluvit, ale já vás můžu znovu opravit. Dvojtečka hot otevírací dana ta závorka ASI procento A dolar. O 2 hodiny později. Zdravím, Springtrape. Ahoj, Fred Beale, jsem tvůj přítel, ale ty nevíš, kdo jsem, protože jsem duch, tečka, ale ukážu ti budoucnost. Hodně štěstí, Hadsi. Fredbeare, prosím, vstávej. Fredbeare, vstávej. Spring Bunny, co se děje? Co se nám to stalo? Co se stalo s tvým hlasem? Kde jsme teď? Absolutně nemám tušení. Ale myslím si, že bychom měli začít se hledat na tomhle místě. Fajn. Tak dobře. Jdeme. O 10 minut později. Wow, to jsem já a Fredbear. Nemůžu tomu uvěřit. Hnědej medvěd, modrý králík a žlutý kuře. Poslouchej, Franku, je mi jedno, jestli tvůj bratr vytvořil tuhle hru. Tohle není pro děti, Liam. Zachraně. Špatná hra pro děti. Co se tady stalo? Fredbeare, jsi stále naživu, žbuďče. Ano, je to hotovo a jsou stále naživu. To je neuvěřitelné. Mí přátelé. Spring Bunny, jsem tvůj přítel. Pomůžu ti a ukážu ti tvoji budoucnost. Hodně štěstí. Teď mi řekni, kdo jsi ty? Kde je můj kámoš Fredbear? Mé jméno je Bonnie. Myslím si, že jsi viděl obrázek mě ve Freddy Fazbear Fright. Ano, viděl jsem tvůj obrázek ve Freddy Fazbear Fright restauraci. Ale co stalo tobě? Před mnoha lety jsem šel... A co bylo dál?